krásné ráno z prosluněné jižní Moravy. Dostáváme spoustu dotazů, jak to bude vypadat s Dny v růžovém, s celým jarním programem. No, nevíme, ale snažíme se. Pořád doufáme, že proběhne alespoň hodnocení jarovín rose, že vyhlásíme ta nejlepší růžová vína a ve chvíli, kdy to bude jenom trochu možné, tak spustíme i ty naše degustační večery Dny v růžovém. Tak buďte s námi, držme si všichni navzájem palce a doufejme, že to bude opravdu co nejdřív.